Jednou z největších investic města Mikulova a jednou z velkých výzev společnosti Vodovody a kanalizace AS Břeclav byla realizace projektu a stavby části kanalizace v oblasti Mikulov ulice Valtická a nová kanalizace v Mušlově. Slavnostní přestřižení pásky této významné stavby se uskutečnilo dne 9.10.2023 za přítomnosti všech osobností, které měly se stavbou co dočinění. Je to velmi významný projekt pro nás, protože těch částí na okrese, kde ještě nejsme odkanalizováni, už není tolik, tomu Mušlovu jsme to určitě dlužili a jsem rád za tu spolupráci s městem Mikulov a samozřejmě za dotační podporu Státního fondu životního prostředí, protože stavba nebyla levná, protože je velmi rozsáhlá, je to vyšší stovky metrů a kilometry kanalizačního potrubí. VAK realizoval, protože je to vlastně budoucí provozovatel i majitel tady této infrastruktury. Myslím si, že nejen Mušlovu, ale i tady této části Mikulova, na které se nacházíme na ulici Valtické, to velmi prospěje, protože zde bude k dispozici infrastruktura, občané, ale i podnikatelské subjekty se budou moci napojit vlastně na kanalizaci a prospíváme rozvoji tohoto města, které i tak prochází bouřlivým rozvojem. Pro nás to znamená nejen pracovat na kanalizaci, ale také na zásobení pitnou vodou, kde máme připraveny další projekty, které budeme realizovat v budoucnu, ale myslím si, že o Mikulov se staráme v tomto ohledu na velmi dobré úrovni a myslím si, že i vedení města, ale i občané, že by to měli pocítit nejen touto dnešní stavbou, ale i u těch dalších projektů. Celá realizace nebyla jednoduchá a u zrodu tohoto projektu stál bývalý starosta města Mikulova a současný senátor pan Rostislav Koštial. Myslím, že jsme začínali někde kolem roku 2018. Samozřejmě ta prvotní záležitost a výzva byla v tom, že Mikulov měl jedinou ulic, což je Valtická, která nebyla odkanalizovaná a nebylo možné ji gravitačně napojit do čističky. Takže to bylo vlastně to semínko, které začalo klíčit a pak jsme začali tu přípravu. Jedno z takových významných úskalí bylo přesvědčit dostatečný počet lidí na té Valtické ulici. Bavili jsme se asi o číslo 140 plus minus 160, nevím přesně ta čísla už dneska, aby se chtěli připojovat. Mezitím jsme dělali nějaký průzkum toho terénu, jak to tam vypadá a řešili jsme původně to koncové stanoviště někde na té Valtické. Mezitím se začal dynamicky rozvíjet Mušlov a nejenom, že tady je nějakých kolem 50 stálých obyvatel, ale začaly tady růst penziony, začaly se objevovat podnikatelské aktivity, takže jsme zvažovali, jak připojit. No a nakonec tady na tom právě na tom místě, jak stojíme, tak je jedna z těch stěženích, je to jedno stěžení míst, kde vlastně se vybudovala tlaková kanalizace nebo tlaková přečerpávací stanice a díky této přečerpávačce to dostáváme ty splašky do čističí stanice v Mikulově. Díky členitému terénu nebyl celý projekt jednoduchý. Zhotovitelem stavby byla společnost Aqua Procon z Brna. Složité to bylo hlavně v ukazatelích finančních, protože když kombinujete složitěji navrženou kanalizaci, tak ty ukazatele úplně nevycházejí na ty stavby, které jsou jednodušší. Nicméně potom technicky to znamená, že ta gravitační část vždycky se napojí do nějaké čerpací stanice, odtam se ty splašky přečerpají dál, zase do centrální čerpací stanice a odtam do kanalizace města Mikulova. Velká část stavby byla financována z dotace Státního fondu životního prostředí. Jak byla velká celá investice, nám prozradila starostka města Mikulova paní Jitka Sobotková. Investice zhruba 52 milionů korun byla opravdu velká. 25 milionů se podařilo získat dotace a zbytek je hrazen z rozpočtu města, což opravdu je jedna z největších investicí za poslední roky. Ale já věřím, že ji nejenom občané na ulici Valtická a v oblasti Mušlova ocení, ale i všichni ostatní, kteří tou trasou budou procházet, protože ta kanalizace je bezzápachová, a což je opravdu velmi důležité. Bez dotace Státního fondu životního prostředí by to nešlo, nebylo možné realizovat. A i ta obhajoba tohoto projektu na tomto fondu byla velice náročná, protože se těmi vodohospodářskými stavbami zabývají, takže museli jsme vyargumentovat a doložit vlastně spoustu údajů, které potom vedly k tomu, že byla tato dotace schválena a vyplacena. Když se dlouhodobý projekt podaří dotáhnout do zdárného konce, je to vždy zadosti učinění, zvláště když se realizace potýká se spoustou překážek. Není to úplně pravidlem, že se daří takovéhle velké akce a takhle úspěšně zakončit. Takže já z toho mám velmi dobrý pocit. Myslím si, že je to skutečně ku prospěchu tady Mušlova. Tak jak jsem řekl, je to dynamicky rozvíjící se lokalita naší obce a samozřejmě
ta dlouhodobost toho neřešení té Valtické, když jsme si s tím opravdu lámali hlavu mnoho let, tak to je výsledek té práce a mám z toho obrovskou radost, že i občané na Valtické ulici budou všichni plnohodnotně napojeni na kanalizaci.